Takže vyklízení staré roubenky. Podívám, teď jsem zrovna na půdě. Houpací křeslo. Spousta harampádí, co se bude potřebovat vyklidit, než se na to pustí bagr. To jsou staré sáňky, koukám. Hodně staré. Člověk tady musí být opatrný, aby nikam nespat. No. Tak to bude. Klízení a vyklízení. Tak si podívat vedle. To je ještě hodně staré. Něco tu je nalezeno, ne? Jo, tady už jsme začali s tím oknem. Tak jenom tak zběžně okouknu a vidím, že toho tady bude hodně. Venek ukazovat nebudu. Je ještě naskládané dříví koukám. Nevím, jestli se v tom fakt topilo. Nedávno, myslím. A někdo tu měl rád cpané zvířátka.